Zdravím opět u ETS, tentokrát na Molčáčku. Tak jdem se podívat, jestli tady mám nějakou zookolásku. Nemám. Takže u servisu sice jsem, ale... nechci, tohle nechci, já chci... To nechci. F7. No a je, já chci do servisu. Jo. No, mohl jsem asi do postele jít, vyspat se, ale ono stačí, když se přihupsnu takhle do servisu. Měla by tady zakázka nějaká hupsnout. Vezmu tady tohle z toho vytlumiče. A nebo do Milána nápoje. Křehký náklad. A tak jo, vezmeme ty nápoje. Jsem zdravý, teda jestli se poště... Sakra, ono tady sněží. No, do háje. Brr. Už teď je mi zima. Tak jsem zřejmě, jestli tady někoho potkám cestou. Opravený bych měl být. Tak, naložit a mazat. Thank you.
No, tak to jsem si zastavil unikátně. Je docela mimořádný, že jsem chytil světlo. Většinou, když se připojím na mulťák, tak mám tmu jak v prdeli. Většinou mi to vychází v noci, když se připojím. Nevím, jestli někoho potkám, když jsem sem les, tak tady těch hráčů nebylo teďka moc, já chodím na první server. Takže to bude možná krásná solová jízda, dostal, aniž by mě někdo nadrbal. A zase mám toho mana, no, ještě teda chvilku budu dlachnit, než se vrátím zpátky na skány.
No hurá, už je taky našlo jiný pohled. Takže tady tyhle ty malinký odpočívadla se nedávají využít na spánek. To tady je prakticky jenom pro parádu. Tak a už je všude letadýlko. Na hustě se houpe ta kabina.
Jo, jak to bylo bofous. Tak, mrknu, jestli tady z této džoury není něco krátkého. Dám ještě jednu zakázku. Každý máš tady něco. Donis. Jo, vezmu tady tyhle ty kontejnery. Kde máš tu zelenou vlajku, potvoro? Tady hned. Co tam zkusíme takhle rovnou nasáčkovat? To zrovna nejinej, ale stačí to. Oni si kluci poradí, oni to tam přehážou. Oni jsou šikovní. No, tady si dáváš kopka a sakra stárku.
Má hezký zvuk ten man. To se mi, ten zvuk se mi líbí na tom manovi. No, s naftou doufám jdu, takže jsem si tam to nezajížděl. Si dám tu tabulku zase, abych viděl, kdyby náhodou
se někde objevil, abych teda počítal s tím, že buď to přežiju ve zdraví, nebo ne. Ty krásko. Doufám, že to bude skrytý. Já jsem zase zapomněl tohle si vypnout skipa.
už zase chuchuchundelí. Ještě, že jsem si pustil topení. No, tak to by se nemohlo dát takhle obkroužit, jo. Brm, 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 brm. Tak to jdeme vyzkoušet, jestli se dá objet.
Jo, ale zrovna si najíždím, že to bude pěkná pakárna si tam. Teď, jo, tamhle, jo, tak to je paráda. Já už jsem se tady budu muset soufat, že jsem si blbě najel. Dobře. Dobře, IA. Teďka jsem si všiml, jak tam ale mám ten vytlemený polštářek. Já teď ještě podívám, kde je tady servis. Panenko skákavá. Tady je garáž a servis. Na garáž penízky nebudu mět asi. Kolik mám penízku, jo, budou penízky na malou garáž. Tak, tady zkusím ještě koupit garáž, abych když tak se sem mohl někdy do budoucna načíst. Dupsky, dupsky.
Tak přestaň se protahovat a koukej něco dělat ty, tady trliku. Takže jo, já se opět loučím a zatím čus bus autobus.